Rozjezd a řazení. Zmáčknu spojku na podlahu, zařadím první rychlostní stupeň, případně odbrzdím ruční brzdu, nastavím otáčky motoru, otáčky držím, pouštím spojku do záběru, auto se rozjíždí, spojku držím. Spojku držím celou dobu v jednom místě. Až se vozidlo rozjelo, spojku můžu pustit. Rozjedu rychlost na 2500 otáček, což je asi 25 km za hodinu, možná 20 km za hodinu. Zmáčknu spojku na podlahu, dám nohu z plynu, zařadím druhý rychlostní stupeň, pouštím spojku do záběru, přidám plyn. Dvojku rozjedu na 2500 otáček, což je asi 35 km za hodinu. Zmáčknu spojku na podlahu, uberu plyn, zařadím trojku, pouštím spojku do záběru, přidám plyn. Trojku rozjedu na 2500 otáček, což je 50 km za hodinu. Máčkám spojku na podlahu, dám nohu z plynu, zařadím čtvrtý rychlostní stupeň. Pouštím spojku do záběru, přidám plyn. Pokud chci zpomalovat, dám nohu z plynu a pokud je rychlost pod 50 km za hodinu, mačkám spojku, zařadím trojku, pouštím spojku. Můžu přidat malinko plyn. Pokud bych chtěl ještě více zpomalovat, tak zpomalím zhruba na 35 km za hodinu. Mačkám spojku, zařadím druhý rychlostní stupeň, pouštím spojku. Pokud bych chtěl ještě více zpomalovat, tak jedničku můžu řadit jedině v 10 km za hodinu, dřív ne. Tak dám nohu z plynu, zmáčknu spojku na podlahu, zařadím první rychlostní stupeň a pouštím spojku do záběru. Malinko dám plyn. Teď jdem skoro krokem. Pokud chci zastavit, tak spojku zmáčknu na podlahu a brzdovým pedálem zabrzdím. Zařadím neutrál, spojku můžu pustit a zabezpečím vozidlo ruční brzdou.